Uf. No hop. Pár metráčků tady. Tady nějaká slepička. Jo, motýlci, nebo jestli to byla nějaká zvěř. Poslíček to je tady takhle padat. Dobrý den. Basim, are you well? Basim. I do not know. You were right, Nihal. My enemy, Qabiha. She held the answers. What did you learn? That there is more to who I am. A truth Qabiha tried to tell me. A truth my master sought to silence. That truth lies at Alamut. So we ride for Alamut. Idem. I will go, Nihal. I alone. You need me. I need you safe. I am safe with you, and you with me. I may find nothing there but danger and death. This is my fate. I will not turn back from it, but neither will I have you face it. Where you go, there I will go. Where you rest, there I will rest. I will walk behind you every step of the way. You are never alone. Now get packing. We will not leave Alamut until you have found the answers you seek.
Not the welcome you were expecting, eh? Well, at least you had the fortune to be elsewhere when the Tahirids came for us. What happened? Fear Alamut has fallen. I was tasked with finding help. I went into the desert to find other patrols. Then I found you. Were there others with me? No. Only you. Then Nia lives. And Roshan? I had hoped she would be with you. Come, brother. We must head out. Find any survivors and cleanse Alamut of its infestation. I fear I cannot. How bad? I will make every last one of them pay. Vengeance is not our way, brother. Our way? You sit bleeding to death and still cling to this foolish dogma. And for what? Our creed could not protect Alamut. And neither could I. Nor I. But our beliefs are why you still draw breath. And are why you must save any of us who may yet live. On that, we can agree. You have my word. Ten už tady patrně zůstane. There is nothing left to say, brother. Go. Save who you can. My horse. Below. She is yours now. Good luck, my friend. Noor. Our patrols. Our training. It feels like a lifetime ago. Steady. Steady, girl. All is well. All is well. Your master left you my care. Our temple. Whatever lies beneath, I must see it for myself. No matter the cost. All this blood and death. Is this what Qabiha meant by preparing the way? Nihal, please be safe. Wherever you are. Ya Ilahi. No way through. Except maybe up. Tak jdeme tudy. Some of my clan still live, Mentor Rayhan among them. Nope.
vydou tam. Okay. Tak to vezmeme tudy. Co se najdeme? Obléhání Konstantinopel byl zrušen útok Rusů, udeřil jako blesk, prohlásil patriarcha. Muži ze severu zaútočili na vesnice za městem, které zpustošuje naše oblast, se brzy vyšel do města Byzas a další orly. Dám tam o poučení Basil Ilir, je arrogantní, ale tomu nevděčí zase potíže. Je v něm něco mimořádného. To se však chrání stejně jako své srdce. Je člen skupiny skrytých, se musí prodat stíny, ale Basim se bojí, co by temnota mohla skrývat. Bojí se na toho jít, nevěří, že ho chytíme. Rád bych mu řekl, že naše náruč je otevřená, ale nacházím slova. In my pace, they do not deserve to die. To know, and no more need die this day.
Vyždovov proskvěte, můj bratři, slyšel jsem, že Jeruzalém možná ukrývá artefakt velké moci, jeden ze z těch, které teď hledají naši nepřátelé. Nemají v okolí příliš oporu, zjistili jsme, že je město vhodnější, musí mimo město, zatímco papočky umístíme na jeho hradby, možná bychom měli založit pevnost na severu, co myslíte? This has nothing to do with them. I cannot leave them to die. Stoic until the end. Qasim, what? Alhamdulillah. I do not see any of Qasim, how? I thought you were in Baghdad. Where are the others? Roshan? I came alone, for the same reason these men did. I know the truth, Mentor, about the temple and what it shelters. Our enemies told me as much. They urged me to seek it, because only I could. You? Thus the Order used the Tahrids to decimate Alamut, because you... You are their key. To what? What are you protecting that is worth all this bloodshed? Ancient ground. For generations, it has been our duty to watch over it. Defend it from the Order, who seek to exploit its secrets. The temple houses its entrance, but Qasim, even though it is forbidden, I have searched. There is no means to access it. Then I will find a way myself. You must not. It is what the Order wants, don't you see? If what we protect should fall into the wrong hands... It will fall into mine. Look around you, at what the Order is prepared to unleash upon us. If I can gain the knowledge they seek, it can be what finally gives us an edge in this endless war. This is the way forward for the Hidden Ones. Mm-hmm. Shall get in my way. Not now, not when I am this close. Bez zbraní.
Tron, Boston. You're dead! It will take more than you to stop me. More of them ahead. Suffice to say, I am on the right path. Nobody. What these intruders could not. Beneath its temple walls, Kabiha said,
temple walls. Where to begin? Jdeme na to. What magic is this? Wait, I know this symbol. Kukoluk, čauky, nazdár. Krásné Vánoce, jak se daří? Jo, docela dobře. Odpočatě. A snad i ještě dohraju letos tuhle hru. Ne, to ne, mám víno. Víno s kolou. The Brotherhood is unified. There is no place for those who would set themselves above it. Is that what you think I am doing? Wake up, Basim. You walk the Order's path. The very people you swore to fight against. You're fulfilling their mission. Oh, dobrý. To jsem nečekal. Ta má výdrž. To ty, co Vánoce? O, ne! Do prčic. Foresta, ale sovci jsou... Jo, jo. Leave her. Come. I never wanted this. But I need to know. I do not want to lose you. To what you may find in there. You do not have to look to the past to know who you are. Who you can be. You can choose, Basim. Put your faith in me. I tried. And in the end, you thought it best to control me. No different than our enemies. Basim! Over here!
I know what this is. The key. She will follow. No, she cannot. You saw it yourself. Yeah, to jsou ty CDčka. Objects. I wonder what truths lie within, what stories they serve to tell. Whatever lies within carries grave importance for the Hidden Ones, for the Order of the Ancients. For me, what have we walked into? Where has my path brought us? You do not want to know why anyone was brought to this place. Me. Are you seeing this? Nihal? I am. I am here. Wherever we are, it was built long ago. To serve what purpose, I do not know. I do. How? Nihal, look in here. Reality team.
here. How? What? What are you? Look! See for yourself! Show yourself! You dare to hide from me now? After all you have put me through! Where are you? O, tak jdeme za Jinem. Figure from these visions. They are one and the same. Is this what I have been seeing? The memories of a life long ago. Are they mine? Je to sledující. Jsem rád, že jste tady. Why the genie feels so real? My tormentor. The source of all that ails me. Tak postavit se musíme, to jo, to určitě. Then I must face you. Tak se ukáž. Tady určitě zmizí. Zmizeli. Jdeme tam zase. Jo. Born of, or why it haunted me so, but I am beginning to remember. I am in a cold cell, begging for all to stop. Ale proč se vrací? Who I once was may seek retribution. But if I am to move beyond this pain, then what I want is peace. It is time to put an end to this. Oh! A cell. My cell. I am nearly there. No going back.
The genie. I can hear it. No, co teď? Skok. I know you now. I see you for what you are. A crippling memory from a past life. That is where you will remain. It is over. No, Basim. It is only the beginning. For us. For what lies ahead. A deeper understanding of the world we left behind. And our place in it. All my life, I wrestled with who I was. Who I was meant to be. And there you were. All this time. The side of me I resisted. A reflection of who we once were. Who we shall be once more. There is so much that awaits us. A new world. Let me show you. I will never see you again, will I? Will I be alone? You are never alone. Zajímavý konec. It is done. You made your choice. Now I make mine. To pohodí tady.
ani se nevšimne. Wada'an Roshan bint al-Ahd. It was an honor. Come, Basim. We have much to discuss. That we do, mentor. Takže Roshana je vypovězená, zatracená. This memory I buried of this place, this prison, the torture I suffered here, it festered for years. In darkness and dreams, masked as a genie, to haunt me and hollow me until it consumed my waking life. But I have faced my past, my pain, embraced it. I shed my skin once, in another time. Another place. But I am whole again. I remember. And as for those who thought to bind me, should any of them still walk the earth, I so look forward to our reunion. But until that day, a new world awaits. No, necháme dojet titulky a děláme hodnocení.
To je lidu. To je lidu. Pracujícího na tom. No. Ukrajin tým, no. Animace. Je tam všechno. Technická část, no, technické umění, osvětlení, no, světelné umění. Tady máme programátory, tady nějaký Kalin Dinovský, to bude určitě nějaký Polak. Radoslav Rache. Radomír, to jak by tam to možná dělali Češi, ale to budou možná buď Slováci nebo Poláci teda. Filip. Anastasia, Ivan. A to budou Ukrajinci. UI. Pěkné, moc pěkné. Jako to téma toho Bagdádu bylo super. Po grafické stránce za mě OK. Tematicky nevím, proč tam jakoby dávali návrat jakoby, ke kořeninům. Ke kořenům jako rozumím. Jakože to nebude ten velký svět a ta velká mechanika, ovládání a všechno. Že to bude zjednodušený. OK, beru, to se mi líbilo. Ale jsme, je to vlastně, mělo to být vlastně původně DLCčko na Valhalu. A Valhala to je myslím nějakých 200 nebo kolik, 300 let před tady tímhletím. A to nemluvím, že jsme ještě nějakých, kolik, možná nějakých 300, 400, 500 let před Altairem. Jakoby svým způsobem zase asi návrat, jakoby, že to je to jedno to město, jenom v tom městě si maximálně blízké okolí, malej svět, OK, beru, nemám problém. Takže, grafika, OK, zvolený téma, jakože že to bude Bagdád, jedno město, žádný velký svět, OK. Zvuk, jo, některé části to byly docela pěkný, to se mi líbilo, to bylo slušný.
ovládání strašně mě tam štvalo vlastně z začátku okrádání. To mi šlo až vlastně až potom v té závěrečné podle mě třetině, že jsem na to přišel, ale pořád jsem nepochopil a ne, ten systém toho, té obrany. Dále, kolik bych tomu dal? Mělo to být DLCčko, rozhodli se potom udělat, že to udělá jakoby samotný. No, já bych tomu dal nějakých jakoby 6, 7 z 10. Není to žádný, jakože bych prostě jakoby úplně jakoby... jako paf. Kdybych se z toho prostě zbláznil, ale jako neuráží mě. A jako... Protože třeba tam nebude všechno úplně, co jsem udělal, nebo některý ty vyšetřování, tak jako docela bych se to i rád jakoby zopakoval, ale jako že by to byla úplně moje topka za tenhle ten rok, jako to bych neřekl. To bych dal jakoby topku, kterou ještě nemám ani jako dohranou, co mě jakoby strašně jakoby oddělala. Harry Potter Legacy. To mi přijde jak graficky, tematicky, je tam vlastně, dá se říct, ne úplně jakoby ten vysoký, velký, otevřený svět, ale jste tam v tom okolí, jste tam, ale jak to vidíte, tak jste z toho úplně, spadne vám čelest. Tady tohle to neuráží, ale nejste z toho úplně, jak z toho nějak prostě jako oddělaný. Takže grafika, řekněme OK, zvuk. Soundpack super, ovládání nic moc, téma zasazení do období, že to je vlastně v tom městě v Bagdádu, nejsme v Evropě, OK. Je to DLCčko, technika, strašně co mi tam vadilo, uděláte fotku a buguje to. Nechci říkat, že za to může samotná hra, ale může to být třeba i tím, že to mám třeba jakoby hodně daný jakoby na ostro. Ono to sice běží, ale může to udělat fotku, že jo? Ale jako ten pták se mi tam strašně líbil, ten orál. Pěkný, že tam jsou zasazený zvířata. Takže tam je orál, kohout, slepice, velbloud, krásně provedený. Kůň, ale já jsem si užíval toho velblouda, plavání, potápění, že tam jsou ryby, v divočině šelmy, plejtváci, v divočině nádhera. Takže bych to dal 6 až 7, možná 6 z 10 jako moje hodnocení. Takže to dojedeme a zapíšeme to jakoby dokončenou hru. A buď třeba, buď když se budu nudit, nebo off-stream, tak si zkusím jakoby dojet tam nějaký ty zbytečky, co tam jsou. Nevím taky, jestli to tam není bug, protože jakože by mi to neukazovalo nalezenou knihu. Zajímavé. Brazil, Portugés, Verze. Už jsme měli, takže jsme měli Ukrajinu, Itálii, teďka Brazílie, Portugalsko. A strašně se budu těšit, až vyjde Prince of Persia. Japonský asasín by nemusel být špatný. Ono je to sice udělaný v tom 2Dčku,
Rusko a revoluce taky by nemusel být špatný. A strašně by se mi líbilo, kdyby byl třeba udělaný, jak je udělaný otevřený svět. Bys Valhalla, Odyssey, Origin, Poláci, tak kdyby takhle udělali dvojku, třeba Brotherhooda, takhle v tom otevřeném světě. V dnešní grafice to by bylo zavně topovka. Podíváme se s tím tady na mobil. Artur, no, to se hnedka vzpomenu na Redditko. Všichni říkají, že Valhalla je strašně dlouhá, nudná, nevím. Chtěl bych si ji zkusit, ale máme tam ještě vlastně rozdělaný Odyssey, na který snad někdy taky dopadne. To už potom bude možná stát za to rozjet celý znova. No.
No. Umbíku, čauky, krásné Vánoce přeju, hezký večer, ahoj, ahoj. Jak se máš? Ještě jednou pěkné Vánoce, jak jsi užil štědrý den na vánoční svátky, druhý den. Já jsem dneska konečně, co to vyšlo, tak jsem dohrál Assassina Mirage. Jsou tam nějaké nedodělky, ale chtěl bych to nějak dodělat. Buď během do konce roku, buď off, anebo prostě nějak tady při streamu, když se budu nudit dohledávat buď nějaké hádanky, nebo
bedny nebo nějaký stíše, nebo když si něco nebudu vědět, tak si najdu něco na YouTube, abych to měl komplet, protože tam je, myslím, když máš komplet všechno, tak dostaneš, myslím, nějakou odměnu, nebo jestli převlek, nebo něco. Nevím. A co si dostal dobrýho? Měli jste řízek, rybu a salát, nebo něco special, nebo něco jinýho, třeba kachnu, krůtop, štrosa. A hlavně, když jsi včerejšek hezky užil. Ty titulky, ty jsou strašně dlouhý. Jo, karavany, a já jsem... Jo, dostali jsi oficiální, ale to tak to gratuluju. Jinak klasika, salát a řízek, no tak to je krásný. My máme taky řízky a salát. Mám něco, nějaký kuřecí, nějaký skrkovičky. Už máme půlku snědenou. Já jdu 27. na praxi do Motola, tak případně ve čtvrtek plánuju, jestli se ještě uvidím s kámošema nebo s rodinou příbuznou, s rodinou přítelkyní, takže bych skočil někam do řeznictví a koupil ještě nějaký mlamba maso a dodělal si další řízečky. Kamarád včera říkal, že k němu přijel jeho bratr na svátky a že vlastně jako to je už třetí den, než je vlastně respektive čtvrtý den, a že už jim to leze všude a že měli 7 kilo řízků a asi 12 kilo salátu. Tak jsem se inspiroval, jelikož my jsme měli asi nějaký 3 nebo 4, takže bych si to třeba jakoby dorovnal třeba na těch 5-6, a když to mám jakoby jednou za rok. Řízky můžu ve velkém, no to já taky, toho se nikdy nepřejím. Tak to jako to vůbec udělat si krásnou ploutvičku v trojobalu, to je prostě úžasný. No, možná si ještě nějaký dám, když mám umytý zuby, ale tak uvidím. Ne? Dneska jsem měl tady víno s kolou, dal jsem si pár rohlíčků, takže jako jsem rád. Titulky, ty jsou strašně dlouhý. Až to člověka unaví. Nevím, proč to dělají tak dlouhý, můžu to udělat zkrácený, když chápu, že tam prostě chtějí dát každýho, ale tak jako... Já mám ježek, ježek pivčo, tak to se musím podívat, co to je. Jo, Jihlavský. Tak to neznám vůbec, tak to je musím podívat. Ježek v kleci, nechce ježek pivo, jak to vypadá. No tak, normálně, ale vypadá to hezky. No právě no. No já jsem si dal takhle ty tři hrníčky. To je asi tak možná čtvrt litr. Čtvrtku jsem tam dal červenýho vína a zbytek jsem dolil kokolou. Dal jsem si první hrníček úplně a byl jsem po něm trošku, jsem měl náladíčku, trošku jsem byl opilej. Možná patrně, jak nejsem prostě zvyklý pít. Že třeba jednou za týden si dám malou skleničku rumu karibského a že prostě nejsem zvyklý, no. Nebo možná už i věk. A jinak, jak to plánuješ do konce roku? Budeš doma, nebo školu asi nemáte, nebo něco, tak budeš doma, nebo podnikneš něco se známejma, nebo s rodinou, nebo rozdáte si ještě s někým nějaký dárky, pokud jakoby takhle se známých. Nebo máte cukroví doma vůbec? Znám některý, co si
cukroví třeba maximálně jakoby kupujou, jako třeba já, nebo ho prostě dělají echt domácí. Někdo prostě zase jenom uděláš štrůdl, mazanec a takhle. Tak jak to máte, jestli taky ještě máte cukroví, nebo už na to dlobete? Já jdu do práce 31.30. Já jdu do práce 31.30 volno a cukroví můžu. No tak super, tak aspoň tak. Já mám vlastně do konce roku neplacenku na ty 3 dny, takže 27. jdu na praxi do Motola a pak budu doma a budu se nějak prostě pozvolna učit na zkoušky. Mě ve čtvrtek, v pátek mi přišli, jsem si koupil jakoby dárek, dvě učebnice ošetřovatelství a psychologie, první díl. Tak ta komunikace tam má nějaký 100 stráneček, je to hezky čtivý. Tak polovina, třetina až polovina učebnice je vlastně na příkladech jakoby. Což je jakoby pěkný, že si to jakoby lépe zapamatuješ. A 100 stránek dáš, no. Já jsem ten první den dal asi myslím 50 stránek nebo 40. A pak jsem měl nějak po 20 stránkách dopoledne a pak jsem buď koukal na filmy, anebo streamoval. Co dělám za zkoušky? No, 8. ledna mě čeká právě test z komunikace zdravotní, 15. z psychologie a mezi tím ještě bych tam někde měl mít zkoušku, ale to ještě si nebudou upravovat datum. Tak bych měl mít 16. myslím filozofii zdravotní. A ještě do toho bych měl někde z počátku roku chytnout první pomoc, test. Tak jelikož ve středu na praxi s kolegyněma, tak to tam s tím asi nějak probrat, z čeho všeho se tu první pomoc budou učit, protože někteří jsou zdravotníci, že už to měli jakoby na střední škole. Kolegyně se to dělala u Červeného kříže, ale tí to neuznali test, nebo jakoby, že tím prošel, protože to je jakoby ta civilní, my máme zdravotnickou, takže to je jakoby úplně už ten nejvyšší level. No, takže z čeho se to oni budou učit, že já absolutně nevím, jak když se udělám někde internetový online test, tak mi to vyjde na 60%, a když jsem kolegyně schválně řekl, co tam bylo za otázky a co já jsem trefil za odpověď a správně byla úplně jiná, že třeba tam máš pacient má poranění po pádu poraněnou dlaň, kde má zapodnutý hřebík. No a teďka, možnosti, nedělat s tím nic, vyndat hřebík a obvázat, nebo nechat hřebík a obvázat. Já jsem tam dal jakože vyndat hřebík, nechat hřebík a obvázat to. A kvůli tomu kvůli krvácení, nebo aby si nepoškodil okolní tkáň. A správná odpověď dle nich bylo vyndat hřebík a obvázat. Kolegyně mi právě řekly zdravotnice, že by tam ten hřebík právě nechali. Ale že nebylo teda asi specifikovaný, jaký velikosti ten hřebík byl, že jestli nebyl prostě nějaký velký a byl to prostě nějaký malý pití hřebík, tak asi jo. Tak kdo ví, no. Tak držím palce. Jo, děkuju, že sice ještě nevím, co doufám, že to nebude právě nějak z počátku roku, ale můžu to očekávat, protože zkouškový máme jenom leden, od února už máme letní semestr nám nejíž, takže nebude to jednoduché. Ale tak máme jakoby 4 zkoušky, 4 předměty, tak za měsíc bych to měl dát, no. Ostatní chybí, ostatní budou mít možná nějakých třeba ještě 7-8 zkoušek. Nemáš tady, no právě že ono stačí, že chytneš virózu nebo něco a prostě si třeba na tady, nebo respektive já, jsem na tady oddělaný, takže když mi to přijde do školy, takže přes víkend se ideálně nějak
nějak vyležet nebo se rovnou nadopuju antibiotikama, abych to pondělí, úterý, když jsem ve škole tam nějak přežil a neroznášel to, protože když budu smrkat nebo něco, tak můžu říct, ale jsem pod antibiotikama, takže nic neroznáším. A nebo zase, když už to jakoby chytnu, tak zase, aby mi to nepřišlo do praxe, abych to neroznášel buď na praxi, a to se musím mírně nějak nebo prostě nějak krotit, aby to nebylo nápadný, protože mi řeknou, máte virózu nebo něco, proč sem chodíte a roznesete to na oddělení. A pak jste byl zdravit. Ano, všeobecná sestra. Takže budu moct dělat prostě všechno a nebudu mít nad sebou dozor jako praktický sestry. Takže budu hnedka po doktorovi. Dá se říct třeba jakoby v ordinaci nebo takhle v nemocnici, tam sice budu mít jakoby staniční, ale budu všechno jakoby dělat sám, že budu mít prostě, kdybych byl v nemocnici, tak prostě třeba budu mít půlku oddělení, kde je třeba na oddělení 20 pacientů, 10 pokojů, takže ty se sestry si to dělají, tam jsou třeba na den 3-4 sestry a mají tam rozdělení třeba, kde mají půlku oddělení, aby bylo třeba kvůli nějaký zastupitelnosti a pak se to prostě jakoby zase střídají, no. Já to je strašně dlouhý. Programový manažer. Jo. Já si skučím tady pro pití. Neláká tě sanita? Ne, ani ne, jako, to je takový, na mě trošku hororový.
Tak jsem tady. Přinesl jsem si čtvrtý hrníček víno s kolou. No. Tady. Řízeček. Výborný. Skvělá záležitost. Jo, ty pivko, aha. Ne, tak uspěješ a budeš pracovat v nemocnici. No, anebo třeba někde u praktika, nebo... Já to zase zatím ještě jakoby neplánuju, prostě jsou ještě 3 roky studia. Teďka jsem měl 30 dní předěláno, přerušeno, kvůli praxi. A když to dokončím, tak zatím tomu nechávám volnou čáru. Tam svoji práci mám ve výzkumáku, nechávám se to jakoby takovou bokem, stoličku, že kdyby něco, tak se spolu vezmou vždycky. A prostě až můj zaměstnavatel nebude nebo bude zrušený, tak to prvé potom budu. A ještě tak plánuju, že kdyby to šlo, tak u svého zaměstnavatele bych se tomu zkrátil na půl úvazek a řídil bych se tam nějakou ošetřovnou. Mám s tím zkušenosti, že třeba udržbář šel, šupnul si k neoznačenému sudu, tam byl čpavek, no a on se opadl, prostě ho omdlel. No. Já si tady jdu do Přerouče. Když jsem tam bydlel za kam... No tak si užijde na šťastnou cestu a nejsou žádný výluky nebo ať nenapadá sníh a nakonec, že by se měl nějaký zpoždění. A po kolika letech? Tam jedeš. Já si jako neumím představit, že bych se odstěhoval třeba po 5 letech bych tam dojel. Už bych vlastně neměl jakoby důvod. A sice za kamarádama, jestli jakoby... Kdyby s nima byl v kontaktu, to tak asi jo. A kdyby už to bylo takový prostě jenom, že jakoby občas, tak bych vlastně ani neměl důvod. Protože podívat se a vzpomínat, jako když jsem tam byl, jo, dobrý. A pak se otočím a pojedu zpátky, jako... Jo, v loni. Takhle, tak to jo, za nejlepším kámošem, tak 4x do roka, tak to jo, tak to je něco jiného, to samozřejmě. Tak to je něco samozřejmě jiného. A pár kámošek, jo, no jasně, tak to... Dobré pitivo. No tak to jo, tak to je něco jinýho. Takže když se s ním mám takhle v kontaktu, tak to proč ne, to je super. Já jsem právě myslel, jako, že třeba si občas napíšete, občas zavoláte párkrát za rok, takže jako pro mě z mýho pohledu by to vlastně nebyl vlastně důvod, abych tam jezdil, když vlastně nejsem třeba s tím v kontaktu třeba řekněme párkrát za týden a že třeba, že občas jednou za čtvrt roku, že se jakoby napíšeme, takhle jsem to myslel. University of Illinois of Urbana Compeng. Tak už by to mohlo končit, už je tam copyright, tak snad se dočekáme. Jinak dělal jsem tady na tohleto recenzi, za mě já jsem tomu dal 6 z 10, protože má to jakoby dobrou grafiku, neuráží mě to, zvuk taky, je to návrat ke
kořenu, je to vlastně centralizovaný na jedno město, ne žádný otevřený svět, že by si vítal, já nevím, tamhle z jednoho města do druhého a takhle. Trošku se mi tam nelíbil ten bojový systém. A hlavně, že mi to vlastně mě padalo, ale spíš možná, jako, že hra jakoby běží, ale ona se ti buď najednou sekne a jednou to padne. Třeba když chceš udělat foto, jestli to prostě už bylo už moc, jakoby, už jakoby i na tu moji grafiku náročný, to mám 2080 Ti, a máš to vlastně teďka vydaný v říjnu. Tak jako, kdo ví, ale tak jako běželo to krásně, v pohodě, neseklo se to žádný laky, jenom prostě se stalo, že třeba za 3-4 hodiny prostě najednou se to seklo a hotovo. Nebo prostě dostalo. Jo, dobrý. No, takže uvidíme. No právě, že ty titulky jsou jakoby dlouhý. Tak už se říkám, že snad už to jakoby bude konec. To jsou snad titulky, já nevím, nějaký asi půl hodiny nebo kolik. Takže by... Já ani nedělám pokus o foto, protože aby to spadlo. Jo, tak super. Nová hra plus. Gratulujeme k dokončení hry Assassin's Creed Mirage. Režim Nová hra plus je nyní dostupný na titulní obrazovce a v menu. Tento režim vám umožní znovu spustit hru s většinou vašeho postupu. Můžete pokračovat ve hře pomocí stejné uložené hry a spustit režim Nová hra, kdykoliv budete připraveni. Na vás čekají exkluzivní odměny, no? Haman.